Milí to sledovatelé, já vás zdravím v tomto, tentokrát za takovým kratším videjku, protože ono jinak samozřejmě obecně v lesích nic neroste, ale na tom jednom místu hřiby plaví, dokážou se krásně vyklubat, pokud má zrovna štěstí a někdo další tady nejde a nesebere je. Bohužel nevím, proč to tady někdo sbírá. Byť jsou to hřiby, které, oni nejsou samozřejmě zákonem chráněný, tyhle ty plaváčci, jo, ale jednak pro svůj specifický zápach nejsou úplně k použití, tak pak to nechápu, to je jedna věc. A za druhý pak jako, no, nevím, no. Vlastně někdo třeba, jako já jdu, objevím tu hříbka, jdu sem další den a už tu není, jo. To už mě mrzí. Takže to je jeden. Jsou krásný barevný hřiby k pokochání, ale bohužel samozřejmě lidi, nevím, no, tady takhle sbírá a nevím proč. Je prostě borec. Tyhle ty dva borci, pak je ještě jeden boreček tadyhle. To je úplně nádherný, krásný, tam je takový velký hřib. Vidíte ho tadyhle, tohohle toho borce. A pak ještě tam vidím dva. Jo. Pojď se na ně podívat. Vidíte to? Vidíte to, milí to sledovatelé? Jeden a další tadyhle. To jsou všecko hřiby plaví. Nádherný hřibci plaví. Něko jsou to relativně teplomilní hřiby. Takže tím nevadí, když je nějaký to větší teplo. Vláhy taky nemusí být tolik. Tahle ta stráně je jakoby ve stínu. Takže je a tady další. Já doufám, že jsem na ně nešla, snad ne. No, to víte, že jo. Já jsem idiot. Dějte na to. Ježišmarja. No tak, pojďte se vypadat. Pojďte se vidět, jak mohl vypadat, jo. Já se omlouvám, to jsem idiot já. No. Je. Yeah. No, takovýhle hezký zip plavej a já ho takhle na něj. Bože, to se fakt omlouvám. Protože to samozřejmě já sám tady říkám, že jsou to hřiby, které by se nemuseli sbírat. No, teď já takhle do něj. No. Zatraceně. To mě mrzí. On tam tu hubovou vůni má, ale jakmile ta plodnice navíc trošku stárne, tak je tam cítit chloroform, teda jodoform. Prostě nemocniční. Já ho takhle, no to mě mrzí, to bych si sám nafackoval teď. No. Takže ještě jednou, ty, co tu zůstali, samozřejmě sbírat je nebudu, abych jen radši tady trošku přikryl. Jestli to vůbec bude mít smysl. No to jsem, ježišmarja. Do kelu. No, nejedno. No, nedá se nic dělat, ale ty hřiby tady jsou. Hřibci tady bývají. No a dáme ten nějaký krásný, ještě jednou pohled na něj. A na toho velikýho a tam na ty dva záhadu. No a na toho teda co, teda jsem bohužel na něj tak jako nesmyslně, no. No jo. Takže tolika hřibci plaví. Je to teda hřib, který roste výhradně pod listnáči. Takým podobným biotopu jako hřib dubový. No třeba bronzový. Dokáže růst společně s nimi. Tento hřib plaví, takže tady si udělám náhledovku a tu použiju jako video. No tak jo, tolika. No, za tam toho ukoplýho se opravdu ještě neomlouvám. Já ho fakt neviděl v tom listí, no. Ale ono tady stejně za možná už zítra tady nebudou ty hřiby, no. Což je škoda, ale tak to je, no. Tak jo, takže jinak zatím to sucho je poměrně jasné. Nic dalšího neroste. Tak uvidíme, co dál bude během se cítit dnů, týdnů, no, možná i měsíců. Tak jo, mějte se krásně a někdy příště ahoj.